Má milá Belle, jsi ve všem napřed, ale tohle je maloměsto. Ty jsi nejkrásnější stvoření, jaké jsem kdy viděl. Nikdo si tě nezaslouží. Lidé jsou tu prostomyslní, ale taky proto je tu bezpečno. Pojďte na světlo. Brzo uteču, papá, slibuju. Koukni, dívka. Kdo to řekl? Haló? Vy mluvíte? No ovšem, že mluví. Nic jiného ani neumí. Tuze, ráda vás poznávám. Chcete něco vidět? Co se stane, až ta růže opadá? Pán zůstane zvířetem na věky. A z nás se stanou starožitnosti. Co jste s ní udělala? Běžte odsud! Musíte mi pomoct. Musíte vstát. Je-li ona tou, kdo zlomí kletbu, musíte se naučit milovat. Vy jste všechny ty knihy přečetl? Ne, některé jsou v řečtině. Prožijte příběh. Starý jako sám čas. Rising in the Zvíře.